První věc, kterou bych řekl, tak jak já ji cítím, je, člověk musí sám sobě věřit a musí věřit své myšlence, své vizi a mít tolik sebekázně, aby za ní stále šel. Tedy zůstat hopíkem. To je album, které říká Hopi 20 let. Mě to udělalo radost, když jsem to poprvé spatřil. Teď jste mě překvapil, že mi to dáváte do ruky a říkáte, pane Piškanin, jak to vidíte dnes s tímhle odstupem. V životě potřebuješ mít trošku štěstí, jak obchodního, tak na lidi. A tady to bylo především na lidi. V době, kdy jsme věřili sami sobě, nikdo nám nic nedal, a vlastníma rukama a vůlí jsme šli za svým cílem. S tím, že tvoříme a budujeme sami pro sebe a chceme dokázat, tady manažeři, tady mí synové a já na půdě. A postupně jsme to odrazili do podoby, která se jmenovala první samoobslužný velkoobchod v Čechách. To štěstí, že máte správní lidi, nastat i k sobě. Ale někdy mít od Boha i takovou formu štěstí, že víte, komu máte naslouchat a co si mám teď z té nápovědy, kterou mu ten Bůh nebo to štěstí nahrálo, že se tam do té společnosti dostanu, co z toho je šrot a co si vzít. Ano. Tady, když teď se podívám na Klášterec, tak se mě vybaví rok 1. leden 1993 a nákup velkonákupny jednoty, první naše auta, první liaska s vlekem a první náznaky rodící se loga Hopi. To je pouze takovej ten pohled nad tím. Ten pohled dovnitř znamená, ty musíš dát dohromady organizační strukturu. Ty musíš umět implementovat informační technologie do firmy. Ty musíš dát dohromady účetnictví. Ty to musíš provázat všechno v čase. Ty musíš investovat, musíš jít na banku, musíš si půjčit peníze, ty peníze musíš vrátit, ano. Musíš mít odvahu si půjčit další peníze, zase na ně vrátit, teď to skloubit, ten tým musí furt jet, to přeci teprve teď začíná tvorba toho stroje. A to byl ten moment, kdy jsem si musel říct, nejseš ty naivní, teď ty už nemůžeš dál dělat kešenkery, teď se tady úplně změnilo pole, na kterém se hraje, teď to jsou úplně jiný pravidla, ten tvar fotbalového hřiště je úplně jiný. To znamená, už to není to, že tady se něco zlikvidovalo, co v okrese znamenalo pivovar, ovoce, zelenina doma, ano, pekař doma, masokombinát doma, mlíkárna doma, ty bys mohli pokračovat. Ne, najednou tady bylo něco, že sem přicházeli velký hráči z Evropy, kteří měli jednu centrálu a chtěli najednou zásobovat Českou republiku jinak, než doposud bylo zvykem. Firma žije do té doby, dokud roste. Firma, dokud roste a dokud se do ní investuje, firma, dokud se rozvíjí, ať už finanční investicí, ať už expanzí, do té doby žije. Jakmile toto firma nedělá, nežije.
tady je to neopakovatelně, jsme se rozhodli začít stavět, no, protože to bylo zajímavé a bylo to někde v roce 1998-99 a tady vidíte datum 99-2000, kdy jsme koupili a sehnali ty nejlukrativnější pozemky. Dneska je to hrozinka, co se týče pozemkové renty a polohy v České republice, a to jsou právě ty Jažlovice, Stránčice, Průhonice. No jo, a to je samozřejmě snový pohled, protože když se na tohle podívám, tak ať už jsem dělal věci dobře, špatně, ať už jsem tisíckrát hlavou narazil do zdi, tak tady je ta nejkrásnější odpověď, přestanou bolet ruce a dokonce člověk začne pozitivně vidět svět, protože to je prostě pohled na první ucelené logistické centrum v České republice, to je Hopi Jažlovice, no to je úžasný. To bylo jednoduché, tak to dělá každý. A kdyby se to dalo napsat, tak to všichni opíšou. Slovensko byl první krok, který můžeme nazvat expanzí a krokem do zahraničí. Na druhé straně já jsem generace, která na Slovensku je doma a byl to náš stát. Našel jsem odvahu se rozhodnout k tomu, že musíme expandovat, pak jsem rád, že jsem tedy šel do země, která kdysi tvořila jeden celek, tedy obrovská příbuzenská záležitost, která se jmenuje jazyk, jmenuje se zvyky, dlouhá společná historie. Za těch 10 let musím říct, že Slovensko prodělalo obrovský rozvoj, pro nás obrovský poznání, kdybychom byli asi nadnárodní koncern s takovou tou německou, či francouzskou, či anglickou tradicí, tak řekneme, to prostředí není zralé na to, abych tady podnikal, a když jsem to zkusil a není k tomu dopočet, tak to uříznu a končím. Ano. A my právě tím, že jsme rodina a že jsme si řekli, to je náš koncept, to sem patří, to musíme dokázat, tak jsme do toho nepřetržitě investovali a to byly řády, které přeskakují stovky milionů, a musím říct, že a dnes s obrovským pocitem hrdosti, že jsme to na Slovensku zvládli, že se nám podařilo vybudovat tým, dneska tým, který je namixován ze slovensko-českých manažerů, kde ta česká část je akceptována, je pozitivně vnímaná, přestože tady tvoří takovou tu řídící dominantu. Mám z nich velikou radost, protože to, co nám předvedli v roce 2011-2012 a tak, jak má našlápnuto Slovensko na rok 2013, to znamená ta obrovská spousta nových projektů, ta dynamika té obrovské racionality v nákladovosti a pozitivního výsledku, mě říká, prostě musíš se s tím poprat, nic není zadarmo, ale dá se to dokázat. Když jsem sem nastoupil před 3 roky, tak to Hopi SK vyzeralo úplně jinak. Bylo to diametrálně odlišné, nemyslím teraz v doprave, ale myslím hlavně v skladoch, kdy sklad, v kterém dneska sedíme, byl z polovice nezaregálovaný, byla holá plocha. Dneska, když se tam pojďme pozrieť, tak jsou všade regály, je to úplně konsolidované, funguje to, by som pál, že 180% úplně někde jiné. Tak ono je to rozdělené v tom, že Madunice jsou čisto mrazený a chladený sklad, Senec je čisto suchý a chladený sklad, kedy Senec je výhradně, alebo bol výhradně postavený pre partnera Metro. Madunice boli jako mrazený sklad pre všetkých partnerov. Dneska do Senca pribúdajú nové projekty, ten Senec sa zveľaďuje, ide hore, vstáva, rastie. A Prešov je krozdokové stredisko najvýznamnejšie pre dopravu. Myslím, že náš koncept je naprosto jasný, dokonce máme i naprosto jasnou strategii, kde chceme být určitou dominantou v tom středoevropském prostoru nebo tom prostoru bývalé monarchie. Já si myslím, že tady klidně můžu nahlas říct,
Jestliže se má firma nějak vyvíjet, tak se v určitém čase vždy dostane na křižovatku, kde se musí rozhodnout. Bavíme se spolu v době, kdy vlastně chceme se zamyslet nad tím, že máme za sebou 20 let, jdeme dál. Koukáme z krásné restaurace na ještě krásnější město, na Budapešť, na Dunaj, na parlament, na Margaritin most, který za náma svítí, a říkáme, ano, dokázali jsme to. A co je vlastně ta budoucnost a co znamená dalších 20 let, když tady teď sedíme v tom Maďarsku? No především to znamená, firmu už nebudou stavět na nohy pouze vize, píle a práce, ale bude to především umění dát dohromady správné lidi, tedy firma bude o lidech. A mně se tady podařilo dát dohromady správné lidi a tady bych chtěl Livy a jejímu týmu skutečně poděkovat za to, že jsme si vzájemně věřili, že jsme to ustáli a že dnes skutečně musí pustit radlici, protože mají tolik práce, co by za to jiní dali, kdyby měli starosti, jak to všechno zvládnout. A z toho mám tu největší radost, že ten tým to ustál, že se tady potkala chemie, že jsme si rozuměli, že běžíme trošičku na delší trať a vidíme věci jinak. Je to tady, tím to zvládám a já jim za to děkuju. Milestone was, of course, the establishment of the company in year 2005 and maybe the second when we could contract Unilever and Metro. Maybe the third big step was when we could stabilize our management with the professional knowledges and experiences. Yeah, so in Hungary there are a lot of market players in the logistics as in the other countries. I think we are in the big five. If we consider only those logistics service provider which are working for FMCG companies or for retailers, then we are in the first three. The cooperation with the other countries, it's okay, it's great. We are working together mainly at the startups of the new clients, but we are changing best practices and knowledges as well. To manage the company and the family with two children together, it's sometimes not easy, sometimes very difficult. You need at least a good partner, I mean a husband or a wife. The job and the family are necessary to reach harmony and to have your life close to the perfect. Protože mají našlápnuto na to, aby těch dalších 10, 20, a víte, že velikost firmy se nepočítá jenom přes roky a přes tvorbu zisku, ale taky přes to, kolik generací tu firmu dál vede, tedy na to další, co je před námi, mají teď velmi dobře našlápnuto. Jánoš, die ganze ungarische Gruppe, gestern im Schlippen.
šáhli jsme si i na něco, co je kousek koníčka, protože jsem zemědělec, jsem z vesnice, miluji prostě tu přírodu a dobytek, tedy šáhli jsme si na potravinářskou výrobu i na zemědělství. Začátku znám ten detail, znám tu myšlenku, vím, kde je Michal Škoda, který je ředitelem té Holandie a je nositelem tedy toho, že to má dneska nejen technologické know-how, ale prostě ten detail té kvality, protože on kromě toho, že to je odborník a kluk, technolog, zemědělec, vysokoškolák, tak má ještě jednu přednost, on je tělem i duší modelář, teda je to puntičkář. Ano. A když něco děláte v potravinovém řetězci, tak je to především o sebekázni a kvalitě v detailu. Ano. A to modeláři mají v sobě. Že? Mléční výrobky, mám tam jogurt a najednou je tam něco, co je takovýhle horolezec, ano, který se takhle točí, já nestačím doplňovat, tak to už neovlivní žádná Holandie, žádná reklama, nic to dělal ten zákazník, on po ní šahá, ona mu chutná a teď ten prodejce, kdyby mě nejradši prostě vylistoval, ano, tak on prostě žije z toho, jako jsem řekl, že spojíš těm vzdělá, když na tom vydělá peníze, no ono se to točí, je to drahé, lidi to kupujou, no já to tam musím mít, protože když to tam nebudu mít, tak mi to chybí v sortimentu, zákazník to bude chtít, ale já na tom vydělávám peníze, ono se to prodává. Tedy my jsme dneska tak daleko, že ten zákazník to hledá a šáhá na to. Ano. Vždycky se musím chovat tak, aby mě svět nepředběh, já musím běžet s ním, ano. Ale najít ten správný poměr, to je to kouzlo a to umění, ano. Že se můžeme potkat, mě to skutečně překvapilo, tady ve Vídni, v kafe Schwarzenberg a vlastně oslovit dvě věci najednou. Nějakým způsobem vyslat symboliku toho, co znamená naše expanze, tedy bývalé hranice monarchie, tedy dobí to Rakousko, nebát se. Já mám v ruce snídaňový lístek a jmenuje se kocovinový snídaňový lístek a můžu vás ujistit, že tady nesedím s českou kocovinou, ale sedím tady strašně rád a hrdě. No teda, to je úžasný. Je to jeden z prvních kroků naší expanze, který prostřednictvím výrazu Rakousko a Vídeň tu expanzi bude zavírat. Takže přátelé, byl jsem trošku rychlejší než vy, já už jsem tady. Tady máte před sebou kus práce, abyste mě dohnali. Tedy makat, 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 nebát se jít a věřit si. Proto si myslím, že ty lidi začínají si uvědomovat, že jsou v rodině, že jsou její součástí a nevadí jim a naopak rádi to tričko nosí. V této chvíli už poprosím, aby pan primátor přečetl to jméno, na které čekáme nejvíc. Kdo se stává podnikatelem roku 2012? Já už to vím, ještě ne, ale vítězem a držitelem titulu podnikatel roku 2012 České republiky se stává František Piškaň, Hopi SRO.
Gratulujeme. Takže co bych popřál opíkům do budoucnosti? Společnost má motto, a to takové, aby všichni zákazníci, kteří pracují s OPI, byli hrdí na to, že můžou pracovat s OPI. A já bych přál opíkům, aby byli hrdí na to, že můžou pracovat pro společnost OPI. A já se pokusím se svým týmem, se svým bratrem, se svým otcem pro to udělat maximum. Prím, dobrý večer, som Igor Týmko, spevákom kapely No Name. A keďže už 15 rokov sa snažíme nájsť meno, ešte stále sa nám to nepodarilo, tak sme No Nameáci. Ale vy ste hopíci, tak sa tohoto mena držte. A pokiaľ sa dá, tak ešte minimálne najbližších 20 rokov. Všetko dobré a krásny večer. Cíl je hranice monarchie, ale hopy řídit z Prahy tu bývalou hranici, a ne z Vídně. Vídeň má být pouze symbolikou toho, že jsme to dokázali a jsme tam. A tak je třeba taky to vnímat. Co?